Tak ahoj a já vás zdravím u dalšího videa u Evíkovo zvídavé otázky. A dneska je to Heidi Janků. Ty moje ročníky určitě ví kdo, mladý nevím jestli, ale Heidi, já už jsem jí milovala jako malá holka. Vždycky jsem měla ve Walkmanu, jsem si z desek, jsem si nahrávala vlastně na kazety desky, ty písničky. A právě i tu Heidi jsem takhle měla a vždycky jsme někam jezdili, tak jsem měla v uších vlastně sluchátka toho ohromného Walkmana a zpívala jsem si to nahlas samozřejmě, že jo, tak naše vždycky z toho měli, jakoby se mi smáli. Ale v té době jsem náhodou mi to šlo to zpívání, dneska už s týma mýma hlasivkama už to není ono. No ale jdeme zpátky k Heidi. Nebo kdo jste viděl pohádku, teď nevím jestli, až přiletí Čáp královno. Nebo oni jsou dvě, jako, co takhle svatba princi asi. A tam, jak zpívá vlastně, když se načančám, tak ten hlas je vlastně Heidi Janků. Jo? Takže to je vlastně tak, nebo jsem měla ráda písničky, jak se to jmenovalo, Zbalto, Fotka, ale úplně, co miluju, je s vašim patejdlem Ztracený ráj. Tu si pouštím hrozně často a to je úžasná písnička. No a Heidi taky uváděla Intim na Barandově, a hlavně Heidi na to, kolik je let, mám za to, že jí je, já nevím, 54, nevím, nějak tak. To je kus ženský, to je tak krásná ženská. Já ji mám prostě strašně ráda. Prostě to je Heidi. Tak jo, tak jdem kouknout na Heidi. Ahoj, já vás zdravím u další Evíkovo zvídavé otázky a dneska je tady s náma Heidi Janků. Dobrý večer. Dobrý večer. Úplně nejdřív vám myslím, že vám to strašně sluší. Děkuji. A mám na vás takovou rychlou zvídavou otázku. Když vás na ulici lidi potkají a chtějí se s váma vyfotit, nebo abyste se jim podepsala, jak na to reagujete? No jsem za to ráda. Jo, takže vám to nevadí. Naopak, když to už nebude, tak už nikdo nepozná a už jsem skončila se zpíváním a se vším. Yes. Takže já to beru jako takový poctu, že mě lidi poznávají, mě to vůbec nevadí. Když jsem byla malá, tak jsem si z desky nahrála na kazetu vaši desku a v autě vždycky s Walkmanem a naši se mi smáli. Ale jsem měla všechny ty písničky, ale že to... Už je hodně dávno. A vy jdete vlastně na koncert Karla Gotta, těšíte se? No těším, jinak bych nešla. Tak jo, tak se ho hezky užijte. Já si ho určitě vám děkuji, mějte se krásně. A vy se zase těšte na další Evíkovo otázku, ahoj.